Ahoj, zdraví vás Square 258 a Blader u našeho dalšího dílu Pokémon. A tady máme našeho Pokémona Yanmu, který si chytil, jak bych to řekl, rakeťáci, no. A tady máme Duboua, který je normální typ a má 50 HP. Přesuneme se k Starujovi. No, Staruj je vodní Pokémon, který má 50 HP. Přesuneme se Dusprancerovi. Dusprancer je normální Pokémon, který má 60 životů. Přesuneme se Wiglutovi. Wiglut je vodní Pokémon, má 40 HP. Přesuneme se k Sentrurovi. Je normální Pokémon, který má 50 HP. Přesuneme se k Mukovi. Má 100 HP, je psychický typ. A má ho až k Febasovi. Febas je vodní Pokémon, má 30 HP. Přesuneme se k Lebababovi. Je listový Pokémon a má 50 HP. Řekni konec videa. No, konec videa, loučí se Square 258 a Blader. Tak Čau. čau.